contributing to the stage in our first Hosting Nation qualifier of the weekend. A finalist at the Czech Open 17 years ago in the WTF. He played in the first ever Alexandra Palace World Darts Championship. From the Lesko in the Czech Republic, it's Slava! Tak Ondro, máš za sebou vystoupení jak Czech Darts Open. Jaký to bylo? Zážitky perfektní, bohužel se nepodařilo vyhrát. Včera perfektně zvládnutá kvalifikace, dneska dolehla na tebe tréma? Tréma ani ne, ale jak jsem říkal před chvilkou, ta nervozita a určitě to horko. Rozlišuje to ty lepší hráče od těch horších, že jsou na to zvyklí, mají ty větší zkušenosti? Určitě jako zkušenost má, jsou na tom někde jinde než my tady, ale 100% si myslím, že jim to pomáhá tady toto, že oni jako podle mě na to horko, jak kdyby byli trochu zvyklí. Jaký je rozdíl dneska a před těmi třemi lety, co jsi hrál prvně? No tak v podstatě veliký, protože před třemi lety jsem to hrál vlastně poprvé, tady takovou kvalifikaci a zároveň tady takový velký turnaj. Takže teď už jsem věděl, jakoby do čeho jdu, co mě čeká. Příští rok zkusíš to znova? Určitě. Tak jo, tak hodně štěstí, díky moc. Díky taky. Introducing to the stage, from Kulichov here in the Czech Republic, yet another host nation qualifier, making his European Tour debut, it is Vita Sela! Vítěl, tak máš za sebou premiéru na Big Stage. Jaký to bylo k tomu ještě vítězství? Skvělý. Atmosféra parádní, lidi tě hnali? Jo, nejvíc. Jak těžký je se soustředit, když vlastně ti lidi fandí a přitom prostě musíš hodit ten double? U double mi to asi až tak nevadilo, protože tam mě nechali v klidu, ale spíš u toho triple, když jsem trefil první, tak začali jakože hodně křičet a ruka se roztřepala o to víc, ale urval jsem to, to je důležitý. Ten adrenalin pomohl ti nebo uškodil? Myslím třeba si, že na začátku, uškodil. Na začátku legu třeba? Myslím si, že uškodil. Dokážu zahrát úplně jiné hry, ale třeba se s tím teď srovnám po dnešním dnu a zítra zahraju něco lepšího. Přesně tak, ta zkušenost toho ti myslíš, že pomůže zítra? Já myslím si, že jo. Vždycky první zápasy jsou nejtěžší a nikdy jsem tohle nezažil. Yeah.
Tak Filipe, máš za sebou svůj první velký životní zápas na big stage. Jaký to bylo? Úžasný. Jedním slovem úžasný, užitý. Co nejvíc to šlo. Sice jsem dostal kanára, ale mě to vůbec nevadí. Hele, co to dělá s hráčem, když vyvalovají tvoje jméno, ale potřebuješ se soustředit, abys prostě odhodil tři šipky správně? Je to úžasný. Já to mám hrozně rád, tady tuhle podporu z řad fanoušků, ať jsou to kamarádi. Teď to bylo ještě lepší, že bylo moc lidí, neznámí lidi fandili, celá hala říká moje jméno. Nic lepšího jsem v životě nezažil asi. Jaký to je hrát vedle takového jména, jako je Chizzy? Úžasný zase, úžasný. Já jsem si přál právě, abych dostal někoho 116, abych si mohl naplno užít prostě tohle, dostal jsem Chizzyho, co víc si přát, nádherný. Vezme si z toho něco? Určitě si z toho vezmu to, že musím víc makat. Když třeba koukáš na ty hráče v tom training roomu, co dělají víc nebo míň, jak se chovají? Jsou to profesionálové určitě, co makají na 100%, to je jejich práce, živí je to. Já bohužel ještě nemám ani sponzory, nic, takže musím pracovat toto. Takže nemám na to tolik času, ale nádherný, fakt super. Zkušenost nezaplacení. Přesně tak. Hele, já si myslím, že můžeš odjít se styčenou hlavou. Spousta hráčů by to třeba nezvládla ani na 50%. Moc krát děkuju. Děkuju. Hele, hodně štěstí dál. Díky. Okay. Tak a obrovská gratulace k postupu do druhého kola. Co bylo dnes rozhodujícím faktorem? Fanoušci. Fanoušci, tyjo, a ty dva buly. Fanoušci a dva buly, to bylo všechno. Jinak jako si nic z toho zápasu jsem fakt se snažil soustředit, tak si nic z toho moc nepamatuju. Ale fanoušci a ty dva buly, to bylo to, co rozhodlo ten zápas. Právě fanoušci ti dokonce i pískali na Dannyho Oldeho Caltera. Myslíš si, že to pomohlo nejenom tobě, ale vlastně i trošičku proti tobě tím, že vlastně on se rozhodil? No jako vždycky, jak třeba on nezavřel, já jsem si potom řekl, tyjo, come on, tyjo, to teď musíš dát, protože to je prostě, oni ti dávají tu šanci, jo. Jako normálně tu šanci nedostaneš na playerskách, tak to, že někdo netrefí tři šipky, to si řekneš, wow, co se stalo. Tady, tyjo, strašně pomohli a řekl si, to musím trefit, jo. Někdy jsem to trefil, tyjo, a říkal jsem si, jo, a tam šlo aj vidět určitě, jak se dívá na ty fanoušky a říkám děkuji, to muselo jít vidět a ti fanoušci říkají jakože to. Jo, bylo to těžké, ale děkuji moc, jako fanoušci, tyjo, top. V tom zápase bylo i několik momentů, kdy ty si opravdu s těma dvěma buly hodně si pomohl, tak jak pracuje psychika v tu chvilku u hráče? No jako já myslím, že to šlo strašně vidět, že jsem byl nervózní a to, že se mi trochu klepaly ruce, ale ta psychika pracovala hodně, hodně. A ty dva buly, to mě vždycky nakoplo a jak jsem tak najednou tam hodil očko na bok a dělal jsem blbiny takzvaně, tak mě to tak, jako jsem se trochu od toho odpoutal a možná mi to pomohlo. Přece ještě byl jeden moment, vrátím se k fanouškům, ty jsi tam dokonce jednu chvilku uklidňoval fanoušky, tak vnímal jsi, že jsi chtěl férovější zápas možná trošku? Jo, tak 124, on hodí první šipku pětku, už je jasné, že nezavře, tak jako najednou za něho začít víc a víc bučet, tak já nevím, jako to mi už přišlo hodně, ale jako kdyby přímo házel na ten double, hodil by šedé 20 a házel by na tento, tak bych to pochopil, prostě to, oni fandí Čechovi, ne nikomu jinému. Ale takhle, když hodil první šipkou pětku a už bylo úplně jasné, že nezavře, tak mi to přišlo takové jako proti němu. Ale co se dá dělat, jako ti hráči Němci, Rakušané, jo, na Gibraltaru toho využívají prostě, je to tak. A možná poslední to, abychom jenom diváky nezdiskreditovali, tak myslím, že panovala skoro až hokejová atmosféra, tak jaké to je, když člověk slyší vykřikovat své jméno 12 fanoušky? No už jak jsem měl tu nástupovku hokejovou, tak to celkem tomu pomohlo, jo, tam ještě do toho jeli. A potom jak tam zvali Adam Gavla, tak já jsem si říkal, ty oni na mě tak spolehají, Adam, ne. Buď prostě labuť a vyhraj to. Se štěstím jsem to vyhrál, se štěstím s fanouškama, s těmi dvěmi buly, ale to, já nevím, komu víc děkovat. Jo? Já prostě vím, že když člověk hraje svůj top a umí to, tak prostě vyhraje, jo? Ale já jsem nehrál svůj top, ale oni mi fakt pomohli, jo? Protože ono to mohlo být úplně jinak. Já jsem mohl třeba prohrát 6-2, 6-3 a mohlo to být úplně jinak. Adame, zítra Damon Hetta. Co zlepšit?
co zlepšit? Přípravu. Nebyt tady 9 hodin dopředu, normálně se vyspat, hraju vlastně večer první zápas, takže by tady 3 hodinky předtím, normálně se připravit a pohodička. Fanoušci už to udělají.